Hi, baby! Muss ich przejść? Tak můžem! Půjdem pryč. Dej v autobusu za svině! Neutíkej, vole! Ty mrtky! Mozky! Pane bože! Už jsem tě střelil, mě neříkej, vole. Neříkej, vole, že mi tady. Kurva, ale bylo to do piče. To je jediná kůže odhalená, vole. Já jsem tě asi oslintal, místo kousnul. Hurá, jeden minus! Ah!
promiň. Dobrý? Promiň! To byla do hlavy. Co? Byla do hlavy. Ještě ne. Máte střeli? Jenom jsi poslední, jako asi tvoj plan. Nežiší? Co? Nech masku a bude to pohodě. Ty vole, jak mi zaznělo v uších. Ty vole. Ale stál to za to. To bylo to a to bylo to. Au! Ne. Dostal tě ještě Jiřík někam.